protože nemůžu usnout, pošítám ovešky. B, 1 oveška, B, 2 ovešky, B, 3 ovešky, špím. Špím a něco šiším. Oboju si paškuky a jdu ke dveřím. Otevřu dveře, brz, jdu po kobéže, jau. A tam stojí hnusný krokodýl. Říkám, ty piště hnusný krokodýle. Jdu po kobéže, jau. Zavřu dveře, brz. Šudám si paškuky a špím. A protože nemůžu usnout, počítám ovešky. 1 oveška, B, a špíš. Špím a něco šiším. Oboju si paškuky a jdu ke dveřím. Otevřu dveře, brz. Jdu po kobéže, jau. A tam stojí hnusný a staří medvěd. Hov! Teda brum. Říkám, je pišty hnusný a staří medvěde. Jdu po kobéže, jau, zavřu dveře, brz. Šudám si paškuky a špím. A protože nemůžu usnout, počítám ovešky. Špím a něco šiším. Obiju si paškuky a jdu ke dveřím. Otevřu dveře, brz. Jdu po kobéže, jau. A tam stojí krásný červený kašpárek a říká: ty pišty hnusná šoňo.